které samozřejmě budeme muset obsazovat velký množství pozic v různých dozorčkách a podobně, velkých společnostech. Takže je potřeba, aby někdo z toho kraje věděl, jakým způsobem se to dělá, aby na nic nezapomněl. Výběrová řízení jsou docela jednoduchá věc, nicméně i tak se to dá řešit spoustu způsoby a ne všechny jsou šťastné. Jo? Takže pak se dějí takové věci, jako že třeba někdo neví, kdo seděl ve volební pozici, ve volební komisi na tu danou pozici, nebo z toho není vůbec žádný záznam a vlastně se vůbec jako neví, kdo tam teda byl a kolik měl bodů a tak. A tohle to my nepotřebujeme, takže se dneska trošičku naučíme, jak by to výběrové řízení mělo probíhat a jaký náležitosti by mělo mít, aby nikdo z nás neskončil u kontrolní komise. A Helčan, co chtěla říct? Já to správně, že v té době bude kompetence dělat výběrové řízení na kraji, že už to bude muset spolupracovat s PO. Je to tak, že můžou to dělat kraje, samozřejmě personální odbor bude otevřen konzultacím. Já už mám v tréninku nějaký lidi z krajů, kteří jsou personalisti a kteří vám s tím rádi pomůžou. Potom chvilku před těmi krajskými volbami a chvilku po nich je i zaměstnáno dohodou provedení práce, aby za to měli nějaké peníze a tyhle lidi budou ochotní přijet a pomoct vám s tím výběrkem. Jako procesně ho zorganizovat. Ne, že by vám do toho nějakým způsobem zasahovali, ale spíš vám pomůžou s tím, aby to mělo všechny ty náležitosti, které to má mít. Jo. Jinak samozřejmě je to na krajském předsednictvu a je to na zastupitelském klubu, protože tohle je prostě věc, která nese sebou nějakou politickou zodpovědnost. A my se do toho rychle pustíme, protože máme trošku zpoždění. Takže bych se vás chtěla hned na úvod zeptat, jestli víte, jak vlastně takový výběrový řízení začíná? Co je tím prvním krokem, který by měl nastat? Musíme myslet, jaký budou ty podmínky, že jo? Ano, to je přesně ono. Musíme si usmyslet, jaký budou podmínky, či lépe definovat si popis té pozice. Hodně často si lidi pletou popis pozice s inzerátem, to už je něco jiného. Inzerát je věc, která vzniká z toho popisu pozice. Popis pozice je úplně jednoduchý, je to tak, že si řeknete, hele, ten člověk by měl umět tohle, rozumět tomuhle tomu, dát si to klidně do bodu, může to být vypsaný vaší řečí a z toho potom vzniká ten inzerát. A abych tady jenom nekafrala, tak já mám pro vás takový úkol a napřed si řekneme, jestli byste mohli někdo definovat nějakou společnost řízenou krajem, která je typická ve všech krajích, kam budeme usazovat nějaký pozice. Nemocnice nebo ředitel školy. Jo, ty nemocnice to je ve všech krajích, to je docela běžná věc, takže já bych se zaměřila na ně. A byla bych moc ráda, kdybyste si teď zkusili se na 5 minut zamyslet a v těch skupinkách vymyslet popis pozice na tohohle toho člověka. Tak a já bych vás tady zastavila. Takže prosím o chvilku pozornosti. A byla bych ráda, kdybychom si teď navzájem v těch skrze ty skupiny nasdíleli, kdo na co přišel. A potom na základě toho si zkusíme vypsat inzerát na tu konkrétní pozici. Tak jestli můžu poprosit třeba vás, Helčo, kdybyste řekli, na co jste přišli. Ostatní si to můžou doplňovat do svého seznamu. Myslím si, že náš člověk na té pozici by měl mít určitě nějaké manažerské zkušenosti. Určitě by se hodili i zkušenosti s tvorbou rozpočtu nebo s rozhodně s dotacemi, dotačními programy. A pak tady máme, že by měl být účet zvolený. A pokud se zamýšlíme nad tím, jaké minimální dosažené vzdělání by měl mít, tak určitě středoškolský maturitou. A měl by ještě být souhladu s pirátskými pozicemi, s vlastní náročnosti a komunikačně zdatný. Aha, super. A co jste přišli vy? No, my jsme to stejný. Na to stejně máte tam něco navíc. Máme, protože jsme měli vysokoškolské vzdělání, to tam máme. A my to taky vidíme jako zkušenost s projektovým řízením, ideálně. Aha, zkušenost s projektovým řízením je super. Procesní projekt. Aha, jasně. A máme tam taky napsáno, že jako požadujeme zkušenosti v managementu a výhodou je, když jsou ve zdravotnictví. Mhm, jasně. Tak, co máte vy? My máme navíc praxe ve vedení týmu. Mhm, přesně. A znalo situace, která je v oblasti zdravotnictví a vize fungování
Mm-hmm. Ano, to je dost dobrý. Takže v podstatě jste přišli téměř na všechno. Takže já vám teď tady vypůjčím takový mustr na inzerát, který si zkusíte podle toho doplnit. Nemusíte obsáhnout všechny ty pomlčky, ale zkuste si to nějakým způsobem vypsat. Pak uvidíte, že toho musíte vymyslet mnohem víc než na popis té pozice. Tak já vás poprosím, abyste pomalu skončili. Cílem není to vyplnit úplně celý, ale spíš si to vyzkoušet. A teď by bylo fajn, kdybychom si řekli, jaký jste na tom vlastně viděli největší úskalí, když jste se to pokoušeli vyplňovat. Tak co tam hrálo roli a jestli něco třeba na tom bylo složitý? Dneska už to vzdělání, dneska vlastně nevíme, jestli ho požadovat vysokoškolské, že dneska se jde spíš po těch kompetencích, než po těch vzdělání. Jasně. Sám jsem nevěděl teď, jestli to považu. A tak když si dát výběrový řízení na takovouhle pozici, kterou zřizuje město nebo kraj, tak ty požadavky jsou daný zákonem. My jsme měli znát ten zákon, abychom věděli, jaký má nárok na dovolenou, jaký bude mít odměny, jaký bude mít příplatky a mimořádné odměny, jaký jsou minimální požadavky. Jasně, jasně. Což se potom dá najít, že, když budeš dělat ten konkrétní inzerát. Co se týče toho vzdělání, tak já to většinou dělám tak, že dávám těm lidem na výběr. Takže napíšeme buď vysokoškolské vzdělání, anebo adekvátní praxe oboru. Jo, takže ty lidi buď mají vysokou školu, anebo už to prostě dlouho dělají a je to srovnatelné. Vy jste měli nějaký problém? Narazili jste na něco? No, jenom jak říkám, že jako praxi, jestli jako ve zdravotnictví nebo s vedením toho týmu, protože dřív se preferovalo to, aby jako ředitel byl nemocnice nebo záchranky, to je jedno, aby to byl doktor, což je podle mě nesmysl. Ano. A je to tak. A jsem rád, že jako to tady vlastně odpadlo, nikomu nepadlo. Protože... Ne, to úplně nemůžu. Ale třeba malý záchranky, je. Takhle, ne, existuje malý záchranky. Ne, takhle, ne. Ne, tak se nemůžu říkat, ale někdo ředitele, že tam někdo zůstávají, že jo. Nikdo, ve formaci, kde to měli vlastně vysoká pozice, to je. Jasně, jasně. Nemocnice zřízená kraje, nebo jsem to takhle spadlo. Nebo krajská. Mě jako napadlo, že by se to tam sám napsali tak, že jako chceme rozhodně nějakou praxi v řízení, ale když to bude ve zdravotnictví, tak je to ještě další výhoda. Jo, že to je podle mě jako nejstrategičtější v tom. To je správně, přesně tak. Narazili byste na nějaký problém? My jsme nenarazili. Jediný problém byl, že jsme měli málo času a nestěžili. Určitě, já se moc omlouvám za to málo času, určitě budete mít spoustu příležitostí si to ještě zkusit, ale máme strašně málo času a já bych ráda vám udělala jen takový úvod, abyste věděli, co se musí. Myslím si, že už nikdy nezapomenete na to, že je potřeba napsat popis pozice a napsat inzerát, to je asi jasný. Tak, a když máme napsaný inzerát, tak co s takovým inzerátem uděláme? Někde ho zveřejníme, ne? Někde ho zveřejníme, kde by to tak asi mělo být? Na fóru. Ano. Na novinách. Na Jobs.cz. Tak, na fóru existuje vlákno, který se jmenuje transparentní výběrová řízení, nebo veřejná výběrová řízení, kde je potřeba ten inzerát pověsit. Je s tím trošku problém, protože spousta lidí nemá práva na to tam vyvěsit, takže pokud to budete potřebovat, tak je ideální napsat e-mail někomu z personálního odboru, který vám to tam lupne. Pokud ten inzerát už tam visí, tak vy už potom máte oprávnění ho komentovat, takže potom už můžete sami zveřejňovat výsledky nebo se k tomu nějakým způsobem vyjadřovat, že to výběrové řízení bylo prodlouženo, nebo že se tam nějakým způsobem změnily kritéria nebo něco podobného. Protože všechny tyhle ty věci by tam měly být. Jo? Potom z toho fóra to samozřejmě můžete přesdílet, můžete to nainzerovat, třeba my teď hodně používáme Jobs.cz, protože na to lidi hodně chodí a chodí tam lidi vyššího vzdělání, takže tam je naše cílovka. Třeba na práce.cz to nemá absolutně smysl. Tam se vám vždycky přihlásí lidi jenom jako na dělnické pozice a podobně, takže to prosím nedělejte, jsou to vyhozené peníze. Taky proto je to levnější, ale ve finále se vám to nevyplatí. Na Jobs.cz stojí inzerát 4000, to je teda naše cena, protože my s nimi máme nějakou slevu a máme nakoupený obrovský balíček, plus nás mají rádi, takže máme nějaký inzerát zdarma. Pokud by si to inzeroval normální smrtelný, tak 7 za ten měsíc, takže 4000 je jako dobrý. Na tu práci.cz to pak stojí 2000, ale je to fakt zbytečné, jsou to zbytečné vzhledy peníze.
Potom ještě na některé pozice existují další portály, které jsou s tím propojené, takže jsou třeba portály na různé právnické pozice nebo ekonomické, je to jako zaměření přímo do té odborné veřejnosti. Tam je potom na diskuzi, jestli to chcete cílit jako do těch odborníků na to daný téma, anebo to dát spíš obecně. Ale vždycky o tomhle se jako bavíme s tím zadavatelem. Takže ještě se nabízí, jsem slyšel, že Facebook je taky docela dobrý, že to je levný a dá se opravdu zacílit úplně úzká skupina lidí, jakoby opravdu úzce profilovat a že ta cena je prostě fakt řádově stovky. Taky se to dělá, pro nás to dělá mediální odbor, takže já to moc neřešíme, vždycky zadám jenom to. To jsem chtěla právě jenom dodat, ten Facebook je super, ale se tam dát i zadarmo, že nemusí se to hodně propagovat, jo. Je tam to, dá se tam jenom zadat a lidi se tam ozývají. Já tam takhle scháním dobrovolníky a mám vynikající zkušenost, vždycky jsem sehnala, takže. A nebo další věc je taky LinkedIn, kde lidi samozřejmě mají vystavené své profily a hledají tam občas i práci, takže akorát tam je to za peníze, to mluvím. Je to za peníze a je to za docela velký peníze, takže potom si jako rozmyslet, jestli to potřebujeme. My máme centrální LinkedIn, který spravuje mediální odbor, takže potom se s ním pobavit, jestli by to třeba bylo fajn. Tak, pokud máme tu pozici vyinzerovanou, běží ten inzerát, tak co se děje dál? Mělo by být, tohle je daný zákonem, jo, takže to mě vám potom všechno řeknou, kde to máte inzerovat, mělo by to tak být. Což nám ale nevadí, protože my si to můžeme paralelně ještě inzerovat na těch dalších portálech a na našem fóru a tak, to nám nemůže nikdo nic říct. Tak, a když to vyinzerujeme teda, tak se nám začínají hlásit lidi a my děláme dál co? Musíme vyhodit ty, který víme, že absolutně jako buď nesplněno podmínky, ty základní, anebo prostě víme, že bychom je nevzali a vyselektovat to na pár, kterýma se sejde. Že na čase dráhá. Aha. A kdo je vyselektuje? A kdo se s nima sejde? Já musí být ten určitý člověk, který má nebo jasně víc, ale jeden, který se bude starat, podle mě měl by odpovídat i těm lidem, kteří se ozývají na Facebooku. Takže co uděláme, když to vyinzerujeme? Takže musíme ještě mít ten celý proces stanovit. Ano, stanovíme výběrovou komisi. To je přesně ono, jo? S tím, že výběrová komise by měla mít minimálně 3 lidi, kteří už se budou vyjadřovat k těm zaslaným materiálům. Takže není to tak, že jeden člověk by se rozhodl, že vyháže úplně všechny. A většinou si tam do té komise hledáme lidi, kteří mají nějakou danou odbornost. Takže já uvedu příklad, třeba vybíráme asistenta do sněmovny, který se má zaměřovat na životní prostředí, má to být odborný asistent na životní prostředí, tak kdo by tam asi tak v té komisi měl sedět? Poslanec. Ano, poslanec, protože samozřejmě ten asistent bude pracovat pro něj. A taky další odborník na životní prostředí. Ano, odborník na životní prostředí. A personalista. A personalista, který zjistí, jestli ten člověk není lidsky úplně kokot. Přesně tak. Takhle paralelně to funguje i v těch krajích, takže když vy budete vybírat někoho do nemocnice, tak ideálně tam je třeba člověka ze zastupitelského klubu Pirátů, který mu bude zodpovědný, pak třeba člověka z předsednictva, který mu bude zodpovědný, ale samozřejmě je důležitý tam mít i odborníka, který má třeba zkušenosti s vedením toho velkého týmu, nebo má zkušenosti s vedením už třeba nějakého podniku, nemusí to být úplně nemocnice, když je to super, ale nevím, jestli ho zaženete. Musí tam být prostě lidi, kteří tomu rozumí a dohromady poskládají všechny ty odbornosti, které by člověk měl mít a všechny ty kompetence. Můžu jenom se zeptat, když pro mě budeme vybírat, když do krajské nemocnice, člověk bude odpovědný kraj, Můžete si určitě požádat, jako není to nic proti ničemu, ale je to většinou tak, že tyhle ty pozice nikdy nevíte, jestli je vlastně dostanete. Ten člověk projde výběrovým řízením, ale vy pak zjistíte, že třeba ho nemůžete nominovat. To se jako stává, že jo? Jo, takže vy se toho člověka můžete připravit, může projít tím vaším výběrkem a vyhraje a vy mu slíbíte, že v případě, že ho budete moc nominovat, tak ho tam dosadíte. Ale není to někdy 100% jistota. Jo. Proto... Takže to jako vyhozený čas trošičku? Není. Není, protože za mě je dobrá praxe ta, že si ho vyberete trochu dopředu, ještě před těma krajskýma volbama. Tím pádem on prokáže nějakou lojalitu, zapojí se do toho daného tématu, může se zapojit třeba do ketu, nebo vám může nějakým způsobem pomáhat.
A vy potom mu slíbíte, že pokud volby teda dopadnou dobře a pokud vy budete moci nominovat do téhletý společnosti, tak ho tam nanominujete. A pak se vyhnete tomu, že oni vám dají 3 dny na to, abyste sehnali nominanta někam a vy už nestihnete to výběrové řízení. Takhle máte toho člověka a už ho tam prostě jenom pošlete a bude se o něm hlasovat a stihne se to. Takže to bych jako doporučovala, samozřejmě to nejde udělat vždycky, ale je to ta nejlepší praxe, která by se měla dělat. Jako je to ta dost dní, jako schánět někoho na pozici ředitele ještě před volbama, když vlastně ani nevíme, jestli budeme třeba v koalici. No tak není to nutně před volbama, ale je to třeba, když už bude ustanovený ten zastupitelský klub, tak ty dozorčky se potom řeší až s nějakým odstupem, že jo? Není to jako hned, ze dne na den. No, co máme zkušenosti, jsme podle tyhle do pandemického zastupitelstva, kterého města, kde samozřejmě těch pozice strašně moc. A jestli jsou tam placet ředitele a takhle, ale právě do těch dozorček, těch městských firm je fakt hodně a pak ještě samozřejmě méně hodnotovaný komise. A je potřeba tady lidi být napřipravovaný, protože vlastně nějakýma zpřízenýma stranama, to je všechno, samozřejmě můžou obsadit Piráti, když samozřejmě jeho výsledku. Přesně tak. Jo, to je další věc, že nikdy nemůžete mít všechno, co chcete, že? A pak se dají samozřejmě nějaký místa, když se jich takhle obsazuje víc, tak vyhandlovat. Přesně tak. A to už záleží na tom, jestli se vám přihlásí ty lidi, kteří jsou potřebně kompetentní, anebo uvidíte, že nějaká jiná strana má mnohem kompetentnějšího člověka, tak jako potom je na místě udobřený řeč. A tyhle zejtosti, když jste si myslela, že to je to jako hodně přes kraj, a třeba, že ty politice chtějí No právě ta nemocnice je absurdní, protože pravděpodobně ředitel nemocnice už se bude vybírat nějaký jako komisi, kterou nebude zřizovat pirátská strana. No prostě to bude vybírat třeba ta, no, ten kraj nebo... Právě třeba přijde spíš na ty komise dozorčky a takhle, co... Kde jsou politický nominanti, jo? Jasně. Tak nemocnice je extrémní případ a zadali jsme se to proto, protože každý ví, o co jde a je schopný to vymyslet na místě. Kdežto, když se budeme bavit o nějaký konkrétní společnosti, tak nikdo z nás nevymyslí, co by ten člověk jako měl umět, jo. Já se ještě vrátím k tomu, jak dlouho tak by měl být ten čas na to podávání těch žádostí? Dobrá otázka. Minimální čas by měl být 10 dní, ideální čas je 14 dní. Můžeme to zkrátit, pokud je časová tíseň. A to je většinou právě, když vám řeknou, že za týden máte dodat do nominanta, tak prostě ho musíte za týden dodat, takže to vypíšete jenom na ten týden, protože to nejde. Ale ideálně je na 14 dní a 10 minimum. Ale má to vždycky spojený riziko, že když je to kratší, tak já osobně teda se přikláním k tomu, že když fakt vybíráte někoho takhle v rychlosti, tak je to spíš jako příležitost pro průsep, protože toho člověka neznáte. Já bych spíš jako fakt dlouhodobě zkušenost s někým, protože ty pozice víceméně jsou předvídatelné, jaký je třeba zaplnit, jako ten stop, těch 100% možných politicky nominovaných. No tak je mít v merku a dlouhodobě opravdu hledat lidi a mít s nimi nějakou spolupráci a vím, koho tam případně můžu dodat. Jako to mi připadá nejsmysluplnější, než jako tam za každou cenu darovat někoho v naději, že on bude držet nějakou linii nebo to. Jo, je to přesně tak. To je časové tísně ještě teda, samozřejmě snazí to, ale spíš do těch komisí a rezortek a takhle, tak jako předběžně to jde třeba obsadit zastupitelem s tím, že už řeknu, že to bude na 3 měsíce. To není úplně dobrá praxe, když nechceme obsazovat tyhle ty místa politikama. No jasně, ale když dostaneš... Jako mnohem lepší je opravdu dělat aktivně ten headhunting, jak říkala Miloš, oslovovat ty lidi a rozjet to výběrkou už předtím. Jako, to je samozřejmě, ty lidi se můžou přihlašovat a když vás zvolí, tak vy už máte půl přihlášených lidí třeba, že jo, minimálně. To je samozřejmě to nejvyšší, ale, ale jako na tyhle ty řekněme ne zase úplně významný věci, jako nějaká komise rady. Jo, jako vždycky je to jako na specifickém tom konkrétním případu a pokud by si nikdo nebyl jistý, tak jako není nic jednoduššího, než zvednout telefon a zavolat na personální odbor, aby se nás zeptal, co si o tom myslíme, a případně my oslovíme nějaký další odborníky, zeptáme se, co si o tom myslí a dáme to nějakým způsobem dohromady. Protože jako někdy to je opravdu konkrétní specifická věc a nedá se to říct obecně. No, tak, ale tam může být dlouhodobě jako naznačeno, tak my hledáme prostě lidi, kteří se zajímají o tuhle tu oblast, úplně široce. A pak je, kam je další krok, jako kam se můžu rozvíjet? CAT, jako vedoucí CATu, a pak jak se to rozvíjí, že? Tak můžu být do dozorčí rady, můžu být zastupitel, a tam jsou třeba nějaký větvení, ale jako nabírám toho člověka na úplně jako nejnižší, zajímá se o tu oblast, a pak s ním jako pracuje. Tam je to komplikovaný, že ty můžeš toho člověka hledat. A můžu ho i klidně jako najít, ale ty stejně, aby si zachovala jakoby tu transparentnost, tak v určitý fázi
většinou to bývá ve chvíli, kdy víš, že tu pozici budeš potřebovat, tak musíš udělat to otevřený výběrový řízení. Musíš, ano, a říct tomu člověku, hele, tady je to výběrko, přihlas se do něj. To jo, ale už jako... Ale už máš tu jistotu, že v té časové tísni tam budeš mít aspoň ty lidi, kteří jsou kvalitní. No, ušetříš tím jako ten týden, jo, a musíš to chcet třeba 14 dní, protože víš, že do toho týdne se ti tyhle jako vytipovaný lidi přihlásej, ale prostě v určitý fázi to udělat musíš. A to je potřeba jako nějaký ten časový prostor na tom. Hlavně nikomu nikdy nic neslibujte, protože se často stává, že máte člověka, který je odborník, je super, a vy si říkáte, že na to pozici budete nejlepší, ale pak přijde někdo, kdo je ještě lepší, přihlásí se vám do toho výběrka. A teď vy jako stojíte před tím, že tomuhle tomu jste to slíbili, ale ten nejlepší. Jo. Takže to prostě nikdy nikomu nedělejte. A rozhodně nevybírejte kamarády na základě nějakých vašich vztahů. Ještě pro mě na poslední, když se mluví, jaká část jenom jeden člověk a bude to třeba tady ten můj, co byl v květu, jak to mám udělat, jako by co, jak to říct, jak se pojistit, aby prostě to nebylo napadnutelné třeba, mám třeba vidět pěvočku nebo... Jo, pokud se přihlásí jenom jeden člověk, tak to není úplně dobrý, protože tam by měl být naplněný nějaký počet kandidátů, minimálně třeba tři, ale je to možný, pokud ten člověk prokáže nějakou kompetenci. Prokáže ji tak, že bude mít jako opravdu vysoký bodový hodnocení a prokáže se jako skutečný odborník. A je dobrý samozřejmě potom si to pojistit tou komisí a opravdu tam mít dobrý odborníky, pozvat si tam třeba i někoho z PAčka z centrály a tak, aby to nebylo napadnutelné. Jako, když se tam přihlásí jenom jeden ředitel, tak to je průser. No, je to jako průser, ale když do komise dobytej tady radní, nebo na obvodu do komise, tak samozřejmě. Pak je ještě jeden hack, protože těch krajů je víc, tak pokud se najde podobná pozice ve více krají, tak se dá to výběrové řízení spojit a můžete vlastně komparovat ty lidi z těch různých krajů. Což je taky docela zajímavý. Jo. Takže vždycky se z toho dá nějakým způsobem vybrout. Tak a teď, když se nám teda ty lidi přihlásili, my máme tu výběrovou komisi. Tak ta výběrová komise samozřejmě vyhodnotí nějakým způsobem ty zaslané materiály. Vyhodnotí je tak, že vlastně si zkontroluje ten popis té pozice a zjistí, jestli ten člověk na té danou pozici sedí podle toho popisu. Měli by se samozřejmě teda vyjádřit všichni tři, protože nikdy nemůže jeden člověk rozhodnout o všem. A já bych to třeba ani nikdy nechtěla dělat. Takže když vybíráme člověka na tu pozici, tak jako personalista může zjistit, jestli ten člověk není vůl. Ale nemůže zjistit, jestli ten člověk dostatečně rozumí IT, to bych si opravdu nalézla. Takže si sehnat odborníka, který posoudí tuhle tu stránku věci. Vždycky. Jo. Dělo se nám to v minulosti, že personalista se rozhodl, že má patent na všechno a vyhodnocoval všechny oblasti sám a sám selektoval životopisy. Není to úplně dobrá praxe. Dá se to dělat jako v korporátu, nedá se to dělat u pirátů. Nikdo nemá patent na rozum a nikdo nerozumí všem oblastem. Takže fakt jako si na to dát pozor. Aby se k tomu vyjádřili všichni. No a potom, když teda se ta komise shodne, který ty lidi pozvou, tak co budeme dělat dál? Pohovor. No, buď to může být pohovor, nebo to může být nějaký ACčko. Potom je otázka, jestli na tyhle ty pozice je potřeba dělat ACčko na ty odborný. Je to občas poměrně složitý, někdy pohovor i stačí. Ale jakým způsobem teda ty lidi budeme zvát a za jak dlouho je budeme zvát. Dáme si příklad, že třeba přihlašování skončilo 30. září. Vy to nějakým způsobem vyhodnotíte a 5. října už víte, který lidi byste rádi pozvali. Tak jakým způsobem budete postupovat dál? Na kdy asi tak pozvete? Měla být nějaká lhůta, aby už to bude zařídit. Jo, obecně se říká, že... No, je to tak, že když ty lidi oslovujete, tak byste jim měli dát týden na to, aby ten termín byl týden potom, co je oslovíte. Jo, protože, anebo aby mezi tím byl minimálně víkend, protože ty lidi se některý potřebují zařídit v práci volno a nejde to udělat ze dne na den, úplně logicky. Jo, takže ten týden je taková ideální doba na to, abyste to mohli zařídit. Potom teda ty lidi máte pozvaný, oni vám přijdou. A teď bych se ráda zeptala, jestli tady někdo ví, jakým způsobem se zaznamenává výběrový řízení. Což je důležitý, protože jsme zjistili, že u některých výběrových řízení se třeba ani neví, že tam někdo byl v komisi, kdo tam v té komisi asi takhle mohl být. Tak, je to přesně tak. My používáme takový arch, který vám potom můžu nazdílet, který obsahuje určitý náležitosti. Je to předepsané tak, aby se člověk nemohl splést, protože když vyplní všechny kolonky, tak je to prostě v pořádku. Účastníci, jako podepsat ten zápis nebo tak? Tohle to je na každého účastníka zvlášť, každý účastník má ten svůj protokol o tom
průběhu toho výběrového řízení, buď teda jenom o tom pohovoru, anebo i o tom testování předtím. A tam se teda zapisuje co, kromě jména toho uchazeče? Co byste tak řekli? Datum, kdy to proběhlo. No. Seznam přiseděl. Ano, seznam výběrové komise tam musí být rozhodně. Prosím, na někoho zapomeňte. Potom se dělá záznam z toho pohovoru, ne teda úplně doslovný, ale by tam zazněly ty konkrétní věci. A tohle to je dobrý i pro vás, protože když máte těch lidí třeba 8 za sebou, tak vám už nevíte, co říkal ten první. Jo, takže je dobrý si to připomenout z toho zápisu. A potom teda samozřejmě bodový hodnocení. Ten zápis jako dělá každý teda sám? Ten se dělá nějaký jako hromadný? Zápis z toho pohovoru, tam se určí jeden člověk, který udělá přepis toho pohovoru. Jako snaží se to, do toho nedávat subjektivní věci. Asi před tím hodnocení by tam měli být nějak seznam těch kritérií, ne? Jo, a to hodnocení potom dělají všichni z té komise, ale ten přepis toho pohovoru není nutný, aby si každý psal svůj přepis pohovoru, stačí jako jeden. Takže si určitě jednoho zapisovatele, který to zapíše, a potom to hodnocení už dělá celá komise. Buď to může být tak, že každý si tu tabulku vypíše sám na to hodnocení a potom se to nějakým způsobem dá dohromady, nebo to může být tak, že se to zprůměruje, a nebo to může být tak, že výběrová komise se shodne. Záleží na tom, jak moc máte dobré vztahy ve výběrové komisi a kolik vás je. A zápis přečtou všichni nebo jeden, kdo ověřuje? Zápis z toho přepisu toho pohovoru se čtou všichni, nebo on jeho přečte, řekne jim, co tam napsal za body a tak. Takže všichni. A tyhle ty věci, ten protokol, o tom, ten záznam z toho výběrového řízení, to se nezveřejňuje. Zveřejňuje se pouze to bodové hodnocení. Potom pokud ti uchazeči chtějí, tak vy jim dáváte zpětnou vazbu konkrétní jim, ale rozhodně se nezveřejňuje to, co tam kdo jako říkal a tak. Není to dobrý. Bodové hodnocení se jmény nebo nějak? My to děláme tak, že píšeme vždycky jméno toho uchazeče a první písmeno příjmení. Pouze pokud má uchazeč nějaký specifický křesní jméno, který není úplně běžný, tak pak dáváme jenom iniciály, aby to nebylo jako, aby se ho nemohl někdo dohledat. Je to proto, že někteří lidi mají svoji práci a asi by nebylo dobré, kdyby se zaměstnavatel dozvěděl, že se hlásili někam do výběrového řízení nebo tak. Každý k tomu má jiný důvody. Takže to děláme takhle, je to anonymizovaný. Co se týče těch hodnotitelů, tak tam se to potom dá očíslovat jako hodnotitel 1, hodnotitel 2. Každý ten hodnotitel by měl mít stejný číslo u všech těch lidí, který hodnotí, ale nemusí tam být jméno. Já myslím, že to bude narazili s tím v jedné společnosti pražské, která měla na představenstva a tam jsme chtěli reference. Mm-hmm. A reference většinou bývají odbývání zaměstnavatelů, jestli vlastně se na tom jako bavili, jestli ten dosavadní zaměstnavatel má vědět, že se uchází ten člověk o tu pozici, když jde třeba o nějakou prestižní pozici. Rozumím. My jsme to považujeme pak zase trošku, že jo, protože to jakoby je otázka té komunikace, jakoby, a ty jsi vlastně říkala, že... Tohle to má velmi jednoduché řešení, protože vy... Když chceš ty reference, jakoby, vy si nikdy nemůžete vyžádat reference někde, když vám to ten člověk nepovolí. Takže vy na tom pohovoru se zeptáte, já bych si rád vyžádal reference, dáte mi seznam lidí, který můžu oslovit, prosím, a on vám ho buď dá nebo nedá, ale vy jinak nemůžete někam jít. To se zapisuje, jako, že někam, že jste to dali, jako? Pokud ty reference, tak se zavoláme, si napíšeme, který ty reference jsou, jaký jsou ty telefonní čísla a zavoláme těm konkrétním lidem. Ale se to do toho výběrového řízení někde zapíšete, že vyžaduje, že tohle je, že bude vyžadovat reference, nebo bude vyžadovat to povolení. Do toho inzerátu většinou ne. Ne, do inzerátu, ne, do zápisu. Do toho interního zápisu, jo, aby se to potom dalo zkontrolovat. Samozřejmě to pak nikde jako nevyvěšuje, protože to by asi nebylo dobrý. Dneska ani každý personální, ale nikdy nepotřebuje proti zákonu. Co? Pokud tomu ten dotyčný dělal svolení, že de facto jako někdo povídá, tak ten personální v té bývalé firmě nemůže poskytnout jakoukoliv informace. Ani o pracovní morálce, ani o ničem jiném. Není to tak, lidi velmi rádi si povídají o zaměstnancích. Většinou, když ten zaměstnanec dobře funguje, tak vám nic neřeknou, ale když funguje špatně, tak se rozpovídají, protože jsou nasraný, takže tak to jako chodí. Ale dá se to napadnout. Dá se to napadnout, samozřejmě. Jo, ale nikdy, prosím vás, nevolejte někam na referenci bez toho, abyste dostali povolení toho člověka, to je strašný průser.
A taky se nám to už stalo. Já se, jako personální odbor to samozřejmě nebyl. Můžu se zeptat, takže no. Jako ze zákona nemůžeme dát do inzerátu, že budeme požadovat reference, protože ono to slouží údajně k tomu, že jsou lidi pravdivější v tom, co o sobě uvádí. Jo, když tam člověk řekne, budeme to kontrolovat, budeme se ptát, tak ten člověk sám sebe cenzuruje trošičku. No, teda, já si můžu počítat. Drobnou zkušenost, právě u těch referencí jsou určitý, knihou kreování, co se s tím ještě povolování. A no, když se ten člověk domluví, tak mu tu referenci vždycky dají hezkou. Takže to nechce kdo ptá a co slyší. Když se to domluví. Jako ono potom, když si ten člověk vyžádá ty reference, tak je jako dobrý tam zavolat co nejdřív, aby ten člověk si to nestihl předdomluvit. Takže ideálně, pokud vám to na pohovoru slíbí, tak zvednou telefon a zavolat tam hned. Takže teďka jsem byla asi u těch výběrek v korporátu a nikdy mi ty reference jako moc na to. Moc už se to nepoužívá. Dělají se jiné věci, my si spíš děláme nějaké jako jiné analýzy, máme taky jako samozřejmě protikorupční analytiky a tak, který se u tohohle toho hodí, protože když dáváte člověka někam do velké společnosti, tak potřebujete vědět, že je vlastně bezúhonný a že nemá nějaký napojení někam jinam. Takže třeba tohle je důležité prověřit. Jo, a potom, jestli o něm Franta bude špatně mluvit, protože se s Frantou neměli rádi, jako není úplně zase až tak moc vypovídající. Ale zase třeba to městě se dá vypovídat, protože a můžu se tady nějakým dotazem znést, jo? No. Já bych se potřeba zeptat, nebo chtěl zeptat na kritérium celkovidové, jestli na to jsou nějaké noty, nebo je to čistě subjektivní kritérium? Kritérium celkový dojem je spíš o tom, jestli ten člověk je jako dostatečně komunikativní, jestli je schopen práce v kolektivu a takový ty jako soft věci, které se nedají zařadit někam jinam. Protože někdy se stává, že člověk je jako velký odborník na nějakou věc, ale lidsky s ním vůbec nejde být a všichni v té kanceláři by ho pozabíjeli. Tak na to je třeba kolonka celkový dojem. Jinak mi nenapadá teďka tady nějaký kritérium, který u osobního pohovoru bylo objektivní. To většinou je subjektivní. Tak protože tam ta výběrová komise je tam víc lidí a by bylo vidět, jestli tam jsou ty rozdíly velký nebo nejsou. Jo, že když jsou velký rozdíly, to je taky dobrý ještě si říct, že když má nějaký hodnotitel jako hodně ostřelení hodnocení od těch ostatních, tak potom, pokud je jich tam třeba pět, tak my občas používáme bruslařskou metodu, takže vyhodíme to nejhorší a nejlepší hodnocení a necháme jenom ty tři, protože prostě vidíme, že to je ostřelení a že to teda není zas až tak objektivní. Jo, to je taky dobrý. A já už budu muset končit, protože už je tady Vašek a přetahujem. Takže bych vám ještě jenom řekla, že pokud máte všechny tyhle ty záznamy a shodnete se na tom hodnocení, tak samozřejmě potom se vyplňuje ta bodová tabulka a musí se opět ty výsledky zveřejnit. Musí se zveřejnit tam na fóru, u toho inzerátu a je docela vhodný, když se zveřejní i na nějakém vašem webu, kde by třeba ideálně měl vysek i medailonek toho člověka, který to za vás dělá, nějaký zkrácený, pokud s tím dá souhlas. Jo. A to je za mě všechno. Já bych vám potom poslala samozřejmě k tomu i nějaký podklady, pošlu vám i všechny ty mustry na to celkové hodnocení a tak, protože to je prostě jednoduchá tabulka a není potřeba ji vymýšlet znova. A pokud by vás cokoliv zajímalo, tak se určitě ozvěte a ráda vám s tím pomůžu. Děkuji.